Ahoj, co je k obědu? No, a to je všechno, co pro nás máš? Můžu se snad zeptat, co je k obědu, ne? No to můžeš, ale my se můžeme zeptat, co je s vysvědčením. Vysvědčení? Ono se totiž může ukázat, že žádný oběd nedostaneš, víš? Dějepis. Čeština. Ty neumíš česky? No. Chemie. Taky pěkný. No, tak maminko. Ale matiku mám za jedna. Dej mu polivku. Víc si nezaslouží. Jsem hujer. Tohle to mi musíš vysvětlit. Podívej se. Tady máš v pondělí píchnuto příchod 6.00 a hned zase odchod 6.02 a hned zase příchod 6.03. To znamená, že se to vrátí, ty souhráš sem tam? Já čtu denní tisk. No to je v pořádku, to ti schvaluju, ale do práce se tady chodí hned na první pokus, víš? Já děkuju, Zuzanko. No, děkuju. No. Tak ono to povede z tý nový haly až sem? Čekají nás velký změny. Prej to tady ani nepoznáme. Žádný strach, Jirko, ty to zvládneš. A je, žádný strachy, to mi neseš asi něco příjemného, co? Já myslím to studiu, aby si se toho nebál.
My se toho nebojíme. Ne. Tady máme dost zájemců. Tady Hloušek, Krabatý. Hloušek, Krabatý. Co je? Pojďte se. Moment. Možná i Fanfula. Fanfulo! Fanfulo! Pojď sem. Řekni tady soudu náměstkovi, jak ses rozmyslel s tím studiem. Ale jo, já bych šel. Mně nejde ani tak o Fanfulu. I když jsme samozřejmě rádi, Fanfula, že si chceš udělat ten svářečský kurz. Ale tady jde spíš o tu tvou průmyslovku, Jirko. Pro co mýho? No, aby si mohl zůstat vedoucím i v novém provozu, víš? No počkej, já myslel, že ty mladý, snad byste nechtěli nás, dětky, na starý kolena posílat do školy. No podívej, tím automatickým provozem se všecko změní. Heleď, pojď taky, pojď. Například tady. No. Tady povede automatický dopravní do nový haly. Tam bude veliká KL2 a nad tím vším bude taková zasklená kukaň. To bude krásný. Já ti potom ukážu v kanceláři výkres, víš? A v té kukani bude sedět mistr s maturitou. Bude být pravítko, tedy logaritmický samozřejmě. A bude automaticky vejš. I platově. No, já myslím, že to není marný. Co ty na to, Jirko? No a já vám říkám předem. Ať už ty kuchani s tím příložníkem sedí, kdo chce, mě do té školy nedostanete. Hujer se hlásí. Kdybyste dovolil soudruhu náměstku, v případě, že bych si také já, dejme tomu, udělal tu průmyslovku, mohl bych i já, jako výstupní kontrolor, uvažovat, ať bych se nějak tlačil na funkci soudruha Kroupy, mohl bych pomýšlet na nějaké zasklené místo? Přirozeně. Záleží na tom, jak se rozhodne tady soudruh Kroupa. No, výborně, a protože soudruh Kroupa už se rozhodnul, tak my jsme to tady laskavě mohli rozpustit a jít každej po svý práci. Neruda, ta, my by jenom říš duchal, vy. Bylo to nějaký problém, naučit se pár velšíků. Já jsem to uměl, ale vypadlo mi to. Vypadlo, já jsem chodil do školy před 30 lety a nic mi nevypadlo. Některý básničky si pamatuju dodnes. Příkladně, zemřela matka, do hrobu dána. Víš, a kdyby si mě zbudil třeba v půlnoci, siroty po ní zůstaly. No dobře, tak můžu už na to plavání. Přicházeli každičkého rána a matičku svou hledali. Jenomže ty myslíš na psaníčka, ne na školu. I zželelo se matce chudých dítek. Podá to tam je. Někdo zvoní. A duše její se vrátila. Dobrý večer. Dobrý večer. Co se děje? My bychom s tebou chtěli prohovořit tu otázku toho, no. Pojďte dál, pojďte. Pobírám dál, no. Podívej se, Jirko, my jsme o tom dlouze uvažovali. My tě nechceme do ničeho nutit. To bych vám ani neradil. Ale zkus si to představit. Když si Hujer udělá tu průmyslovku a ty ji mít nebudeš, bude to katastrofa, poněvadž se bude drát na mistrovský místo. A sám se věděl, jak se na to místo třese. A já se mám kvůli Hujerovi v tomhle věku učit vzorečky a psát domácí úkoly, ne? Pane Kroupa, vy, že byste to nesved, to mi neříkejte. Podívejte, lidi na dílně vás mají rádi. Jste přísnej, vy nikomu nic neslevíte, ale zase jste uznalej a spravedlivej. No a když si na tom místě představím Hujera... Fakt, Jirko, to nám nemůžeš udělat. Tati, neboj se toho, paměť máš dobrou, siroty po ní zůstaly, si pamatuješ 30 let? He, běž plávat, ty rado. Tak běž. Ahoj, nacka. Tvoje rozumy tak potřebuju. Prýmus třídy. No vidíš, Jirko, jistě po tobě. Tak počkejte. Počkejte. Dovolíš? Podívejte se. I kdybyste mě rozkrájeli na takovýhle nudličky, tak mě do žádné školy nedostanete.
Vítáme vás a přejeme vám hodně úspěchu ve studiu. Tady máte školní řád. Vítáme vás a přejeme vám hodně úspěchu ve studiu. Tady máte školní řád. Tady máte školní hodně řád. Úspěchu ve studiu. Vítáme vás a hodně úspěchu řád. Ve studiu. Vítáme vás a přejeme vám hodně úspěchu. Řád. Vítáme vás a přejeme vám hodně máte... úspěchu ve studiu. Je, ahoj tati. Tady máš školní řád. Vítáme učebna vás a je tamhle vpravo. Kdyby to nemohl najít, tak je to tam, co chodím já. Je tady volno? Ano. Schleins! Tuček! Já se ho snad nezbavím, prosím tě, promiň. My jsme spolu seděli od první třídy a on už mi zas drží místo v první lavici. Ahoj. Člověče, kde jsi to vzal tohle? A kam ty jsi to dal? Ale to víš, manželka. Tady ve školním řádu píšou, že žák má chodit do školy řádně upraven. Znamená to snad, že bychom se měli denně holit? Dobrý večer. Večer. Posaďte se. Děkuji. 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 Čí je to, prosím? To jsem si dovolil. Jsem si dovolil na ukázku ze své zahrádky pár švestiček. Jestli se neurazíte. To je od vás opravdu tak snad, že bychom potom všichni společně ochutnali. Ne, ne, prosím, to je jen pro vás. Tak děkuji. Jmenuji se Čeněk Janda, jsem vaším třídním. To je dobře. Prosím? Nic, jenom že jsme rádi. A budu vás učit matematice a... Milí žáci večerní průmyslové školy. Pardon. Ono to zařízení už má svá léta. Soudruh ředitel chtěl v podstatě říci, že vás vítá, že... My jsme totiž o tom hovořili na poradě. Že chodit přes den do zaměstnání, ze zaměstnání do školy, to není opravdu žádná legrace. No, my z naší strany budeme dělat všechno proto, aby se vám to dařilo. Já vás budu vyučovat matematice a deskriptivní geometrii. No a teď bych se rád seznámil s vámi. Březina, vy pracujete jako... Zámečník. Děkuji. Dudek? Účetní. Gregorová? Soustružnice. Děkuji. Fulinová. Nástrojařka. Ano, děkuji. Hliník? Je přítomen Hliník? Hliník se odstěhoval do Humpolce. A, tak to sem poznamenáme. Hujer? Zde. Viktor. Výstupní kontrola. Zatím. Ano, my už se známe. Kroupa? Mistr. Ovšem, já jsem tady podmínečně. Prosím? Že jsem tady podmínečně, tak je to dohodnutý. A kdybych měl náhodou nějaké potíže se zvládnutím učiva, okamžitě odcházím. Ano. Na to má právo každý z vás. Mužik? Lakovna! Mistr! Děkuji. Pavlíček? Plánovač. Děkuji. Plha. Skladník. Děkuji. Roubíček? Mám dotaz. Tady
Ve školním řádu se píše, že žák má chodit do školy vždy řádně upraven. Znamená to snad, že bychom se měli denně holit? Nerůž. No ne, já když se denně holím, tak krvácím. No, víte, ten školní řád nesmíte brát tak doslova. Ten se týká hlavně dětí. Ale děti se zase neholí. To je pravda. Ale musí chodit umyté, učesané, tak? Roubiček? A pak mám ještě jeden dotaz. Tady v bodě 8 se říká, že rodiče jsou informováni o prospěchu žáka na pravidelných schůzkách. Ano, to se týká taky dětí. No, protože já například mám rodiče až v Kojčicích. To je až u Pelhřimova. A teď rodiče jsou staří. Ale... A taková dlouhá cesta... Jak vám říkám, pane Plho, s tím si nelámte hlavu. To se týká hlavně dětí. Roubiček. No proto. Protože já jinak nevím. Ta dráha taky není zadarmo. Prosím tě, sedni si. No ne, rozumíte. Já nevím, jak vy, ale těch 70 korun pro moje rodiče za dráhu. Roubíček. Mistr v lisovně. Děkuji. Schleiss. Úředník. Děkuji. Tuček. No? No, vy pracujete jako? Jako děs, pane profesore. Je tady volno? Ale jo. Tak co, Jirko? Co? Co? No co? No povídej, no. A co ti mám povídat? A co škola, jaký to je? Škola? Ty jsi ještě nikdy neviděl školu? To je ti zajímavý, tam ti mají levici. Levice tedy, tabule, houbu. Potom vidím tam obraz nočovýho ústrojí. Sapců, kamna. Co bys chtěl ještě vidět? Co? No víš, jak to myslím, ne? Vím. Podívejte se, já vám tam teda chodit budu. Ale jsem tam podvinečně, to jsme si řekli jasně. A běda vám. Běda vám, jestli mi to nepůjde. Běda vám. Posaďte se, studenti. Marečku, podejte mi pero. Já jsem Tuček, pane profesore. Ano, Hliník je stále nepřítomen. Hliník se odstěval do Humpolce. To mě nezajímá, kde je. To ať si pak vyřídí s kolegou Tříním. Já mu píši nepřítomen. Děkuji vám, Marečku. Jsem profesor Hrbolek. Budu vás vyučovat i češtině. Nebo kdyby zde byl zájem, mohu dávat i soukromé hodiny latiny. Nebo kdyby někdo z vás nestačil mému tempu v hodinách českého jazyka, nabízím rovněž soukromé doučování. No, nemá někdo zájem? Jsem v důchodu, času mám dost. No, zastupuju pouze kolegu Ptáčka. Mám dotaz. Mohu uplatnit latinu ve svém oboru? Jakému oboru se hodláte věnovat, studente? Pracuji jako skladník ve šroubárně. No, i skladník ve šroubárně si může přečíst i Vergilia v originále. Tak si vás píši. Ale... Jak se jmenujete? Plha. Já ještě nejsem definitivně... Budete docházet i každou středu ve 14 hodin, mlho.
A nyní si napíšeme takový průzkumný diktát. Tak a připravte si papír, připravte si násadky pera, inkoust, no a budeme diktovat. Sveřepí, šakaly, zavile, vily, nabílí, měsíc. Podívejte se, tady, jediná chyba. Myslel jsem, že slovo zavilí souvisí nějak se slovem výti. Zvláště z jeho šakala, že? Sveřepí, šakaly, zavile, vily. Ale jinak, jak vidíte, bez jediné chybičky. Mohla to být jednička. Jenom ta chybička, jak vidíte. Jenom ta chybička. Ovšem, hujere, ta Kaňka v tvým věku, to je ostuda. No. Aby vás ten smích přišel, tak vám něco řeknu. Co myslíte, že jsem dostal z průzkumného diktátu? Trojku, jo? Dvojku, samá voda. Já to vím. Mohu prozradit? Čistou pětku. Tak je to, pánové. To bylo nějakých siláckých řečí, co? Prosím. A obyčejný diktát z mateřského jazyka českého, 5. Vy víte, že jsem dobrá, že mám trpělivost. Ale jestli to půjde takhle dál, budeme si muset vážně promluvit. Povězte mi, jaké jsou nevýhody parního stroje? Nevýhodou parního stroje je jeho velká váha. Říkejme raději hmotnost. Jeho velká váha, hmotnost a malá účinnost. Jak velká je ta účinnost? Podívejte se, to já nemám ráda. Buď odpovím, nebo řeknu, že nevím. A ne tady stát a mlčet jako Dudek. Jak se jmenujete? Dudek. No tak s takovým jménem na to máte trochu právo, ovšem naučte se to. Je to 5-10%. A teď si to shrneme. Historický význam parního stroje. Svátek. Parní stroj vynalezený ve století 18. No, prosím. Parní stroj vynalezený ve století 18. No, prosím, Šlaj se hlásí. Prosím, on se vám to stydí říct. Můžete mi prozradit, co je na parním stroji tak choulostivé? On se vám stydí říct, že musí chodit. Chodit a kam? No, nikam, jen tak. On svátek je zvyklý při přemýšlení chodit. Jak nemůže chodit, tak ho nic nenapadne. Podívejte se, Tučku. Já ty vaše nápady už znám. Nefakt, on to umí, prosím. Já pracuji v odbytu a když diktuji dopisy, tak musím chodit. Tak si vystupte do uličky a pochodujte si, když vám to pomůže. Parní stroj, vynalezený ve století 18., zaznamenal pronikavý vývoj ve století 19. 19. století proto také nazýváme stoletím páry. Jardo! Máš tam telefon! Máš tam telefon! Díky. Haló, tady vrátnice. Tady nádraží. Vrátnice. Máte tady tu opičárnu. To je tamto za tebou. Už to přišlo? Jo, máte to na třetí koleji. Jak je to široký? Jo. Jak prý to je široký? Asi 3 metry. Hlavně, ať mi to tu dlouho nesmrdí. Pojďte se podívat! Už ji přivezli!
tam bude teplo. Má to spoustu ovládacích prvků. Co to je? To je kabina pro mistra. Ale ředitelský křeslo. Ujede! Ta expedici čekají na ty zásobníky. Už tam běžím! Už tam běžím! A měl byste se taky podívat, je tam postrovaná sesle? Ujede, dneska jsi se zase coural přes vrátnici. Já vím, ale to ty noviny. Zastav, Franto, zastav! Pamfula! Pamfula, jak to chodí? Chodí to výborně, ale neseje to. To je usecího stroje dost podstatná závada, ne? Dolů jste se dívali? Ne. To byste se museli vohnout, co? No, to máte obalený barvou. Marečku, podejte mi pero. Já jsem Tuček, pane profesore. Ano, ano. A tak jak vidím, Hliník je stále nepřítomen. Hliník se odstěhoval do Humpolce. No ano, ano. Ale je nepřítomen. No, děkuju vám, Marečku. Tak co jsme probírali minulou hodinu? Mlho. Minulou hodinu jsme probírali jednoho z největších básníků Století páry, Jana Nerudu. Století páry? Ano. 19. století je nazýváno Stoletím páry. To jsme brali ve fyzice. No dobře. Dobře, ale v mých hodinách to neříkejte. My se přidržíme zavedeného označení 19. století. No, no. No a co jsme měli za domácí úkol? Hm? No? Že bych vám byl nedal žádný úkol? Ne, pane profesore, říkal jste, abychom si přes neděli hlavně odpočinuli. To se mi nějak nezdá. Prosím, měli jsme se naučit básni. Jak lvové bije momříže, prosím. Ano, ještě, že jste mě to připomněl. Kroupo? No, Kroupo, pojďte. Vy zde máte nedostatečnou z diktátu, ať si to napravíte. A žádné uhlání, no aby se ty verše pěkně nesly. Jan Neruda z písní kosmických. Jak lvové bijem o mříže,
jak lvové v klecí jatí. My bychom z hůru k nebesům a jsme ze zemí spjatí. Nám zdá se zvěst, že vane hlas, prosím. Nám zdá se zvěst, že vane hlas. Už pojďte blíže, páni. Jen trochu blíže. Blíže trochu. Jen trochu blíže, hrdobci, prosím. Jimž hrouda nohy víže. My přijdem. Odpusť, matičko. Již si nám země malá, my blesk k myšlenkám spřaháme a noha parou cválá. Století páry. Vždyť jsem to říkal. Neruš. My přijdem. My slyšíme. Vy přijdete. No ale co bude dál? Dál to neumím. Tak co s vámi, chlapče? No, nepotěšil jste mne, ani já vás nepotěším. Sedněte si. Příště si vyzkoušíme i rozbor této básně. Prosím. A nyní... Prosím. Nerudovo dílo prozaické. Prosím. No, co chcete? Prosím, pane profesore, zaspíváme si. Ano, zaspíváme si. Cože? Když my vůbec nemáme zpěv a v jiných hodinách, například v chemii, se to nehodí. Yeah. No ale tím se strašně zdržíme. Chtěl jsem probačit trhany. Prší. Cože? Prší si zaspíváme. Tak ale rychle, prosím vás. Prší, jen celé jet, kam koníčky pojedeme na Luka. Až kukačka zakuká. No tak to by stačilo. Pojedeme na Luka, až kukačka zakuká. No, tak Neruda prozaik. A kukačka už zakukala, malá panenka zaplakala. Ty kukačko nekukej, má panenko neplakej. Ty kukačko nekukej, má panenko neplakej. Vy nekouříte? Ne. Já jsem nekuřák. To je dobře. Víte, co jsem si říkala, když jste recitoval? Tabak. Nevážně, vy máte cit. Rozpustná. Ty první verše, v tom byla taková procítěnost. Ne, opravdu, přednes máte velmi dobrý, ale potřeboval byste, aby se s vámi někdo učil. Paní Žifová. Víte co, zkusíme to spolu. Ano, zůstaneme tady chvilku po vyučování a já vám za to ručím, že zítra budete umět na výbornou. Jste strašně hodná. A mně se to dneska nehodí, já mám strašný fofr. Večeře. Jo. A tam žena. Aha. Mrzlina. Božíšková. Kyselina. Sírová. Žíraviny. Bure. Kopesy. Přemýšlejte o tom. Potom na straně 46 vypočítáte příklad 7a, b, c a na straně 32 příklady 10, d, e, f. To je úkol na příští hodinu. Můžete jít. Kroupa tady ještě chvíli zůstane. Poslyšte, Kroupo. Vaše moci dělá matematika potíže. Učíte se s ní trochu? Ne. No a nešlo by to? Že byste ho trochu do toho vpravil. Když? To je těžký. No hlavně rovnice by potřeboval vysvětlit. Jemu nejsou jasné základní věci, odstraňování závorek, jak se zbavit zlomku a tak dál. No jo, když on si nenechá ode mě nic vysvětlit. To je těžký. Závorka. Ne.
prosím tě, mámo. A je, rajská. Už jsi doma? Tak co škola? Normálně. A ty? A byly už nějaký známky? Ne. A ty? Ale co já, o mě se nestarej. Co já? A jde o tebe. Co já teďka, když do té školy chodím, tak lepší vidím do té problematiky. Já! Sakra. Tak si tě můžu líp vyzkoušet. Rovnice už jste měli? Jo, měli. Jo, výborně, tak já bych ti dal hned takový příklad. 2A minus závorka 3B minus 5A závorka rovná se A plus B. Tati, to si musíš nejdřív odstranit závorky a to uděláš tak, že... Počkej, co udělám? Já vím, co udělám, ale mě zajímá, jestli to taky víš ty, co máš udělat, no? No, tak já bych si nejdřív odstranil závorky. Správně. Jak? No, to uděláš. Teda, udělám to tak, že si představím tady před tou závorkou minus jedna a tou minus jedničkou vynásobím všechny členy v té závorce. Počkej, nesmíš na sebe tak chvátat. Jak jsi to říkal? Vynásobit? No, kdybych to s tou minus jedničkou jako nepochopil, jo, tak si zkrátka budu pamatovat, že když je před závorkou minus, tak se změní všechna znamenka v té závorce v opačná. Vidíš, tady u té třeba žádný znamínko není. Když tam žádný není, tak se to bere jako plus. A tak, no jo, tak v tom případě je to 2a minus 3b plus 5a. A co dál? Co s tím dál? No, potom si převedeš to a plus b z pravé strany na levou. No, a jak se převádí z jedné strany na druhou? A co, zkoušíš ty mě nebo já tebe? Ty mě. Proč? Vidíš, docela ti to jde. Ovšem, neusnout na vavřínech. Možný blbou bychom zí. Víte, nejsem tak blbej. My bíjem omří. Ano. My bíjem omříš ducha lvy a my jí rozbijem. My bíjem omříš ducha lvy a my jí rozbijem. Táto, nech už toho! Je 1:45! Utratová, v poledne je krátká schůze studijního výboru. Ano.
Vaňha, poledne je krátká schůze studijního výboru. Jo, co ti je? Je všechno. Celý noc nespím. Seš nějaký zelenej. Karle, poledne je krátká schůze studijního výboru. Co je na programu, Jirko? Prospěch. To je ten dopravníček? Rousek. Poledne je krátká schůze studijního výboru. Soudruhu Kroupo, pojďte se podívat. Podívejte se, aby ten budoucí mistr nemusel pro každé lejstro slézat. Tak se mu tady položí, vyjede to nahoru, on to podepíše, pak to zase sjede dolů. Takový automatický teleskopický transportér vnitřní pošty. Tak napřed snad informace o mých studijních úspěších. O té pěce z průzkumného diktátu s veřepí Šakaly za Vile Vili jsme mluvili posledně. Tady tuhle nedostatečnou jsem si opravil recitací básně, jak lvové bijem o mříže. To bylo rovněž 5. A teď to následuje v rychlém sledu. Rovnice o jedné neznáme, 5. Nedodání rysu, 5. Fyzika, rovnováha na páce, 4-. No vidíš. Nech si to. Jaké jsou příčiny krachu? Počkej, Jirko, nemůžeš už hovořit přímo o krachu. Vždyť jsi sotva začal. Samozřejmě. Jaké jsou příčiny krachu na newyorské burze? 5. Výskyt dusíku v přírodě, 4. Tak. A teď mi řekněte, co s tím hodláte dělat? Víš, Jirko, jestli ty nejsi v té škole pasivní. Co? Například můj kluk. To taky není žádnej Einstein. Ale je první ve sběru. A hned se na něj ty učitelé jinak dívají. No, to je možný, že by ty odpadky sehrály svou roli. Ale to není podstatný. Podstatný je můj prospěch. No, já myslím, že si musíme přiznat, že ten prospěch nemáme takový, jak jsme si slibovali, ale já bych to neviděl tak černě. Ten celkový obraz, jak si nám ho tady nastínil, není samozřejmě nijak růžový. Ovšem, a to nesmíme přehlížet, a tady bych s tebou nesouhlasil, že jsou tu už zárodky toho pozitivního. Mám na mysli tu pěknou čtyřku z dusíku. Nebo ta rovnováha na páce, že? To jsou dvě první vlaštovky. Tak tyhle vlaštovky si pouštějí na ředitelských poradách. Ale tady si musíme přiznat, že propadám. A já se vás ptám, není vhodná chvíle na to, abych sám, dobrovolně a se ctí, zanechal studia? Vyloučeno. Nesmysl v žádném případě. Jak chcete, já jsem vás varoval. Tak hol tu káru potlačíme dál. Pane Kroupa, já jsem vám tady přinesla ten rozbor. Ovšem jsou tam věci, se kterými jsme s manželem nemohli hnout. Tak ta první sloka je jasná. Básník přirovnává člověka ke lvu v kleci. My bychom z hůru k nebesům, to znamená, jak říkal manžel, že by člověk rád letal ke hvězdám, ovšem vadí mu v tom ta hrouda nohy víže. To je přitažlivost zemská, že? Ano, a tady byste mohl pohovořit o tom, že dneska už se ke hvězdám normálně létá. No, to by bylo dobrý. Víš, že bys to jako narazil na dnešní dobu. A teď jsou tam ty hrdobci a s tím jsme si nevěděli rady. Jen trochu blíže hrdobci. Nevíte někdo, co je to hrdobec? Hrdobec? Hrdobec to je takový brouk. Brouk? Brouk. To je takový chrobák, který si před sebou válí tu kuličku z toho, z trusu. Jo, ty myslíš hovnivára? No, hovnivára, jenomže v přírodopise se nazývá hrdobec. Pět. Kolik chceš knedlíků? Pět. Pět?
Co? Nelíkuju, 6, 5. Tak 5 nebo 6. Nelíkuju 6. A ta 5. S váma je řeč. Víš přece, že táta obědvá v kantýně. Počkej, to je jeho písemka z matiky, našel jsem ji nahoru ve škole. To je horor. Podívej, tady. Jak tohle může sčítat? Kdyby si to aspoň nechal vysvětlit, ale to ne. Podívej, tady z toho mě zrovna zkoušel. No, hele, jak to převádí. Minus x, no. Je to zmatkář. Ono je toho na něj moc. Já mám strach, že z toho zblbne. Večer tluče hlavou do skříně, ze spaní na mě křičí, mi přijdem blíž. On tam neměl do té školy chodit, to už není pro něj. Prosím tě, když to dokáže, takovej hujer. To je od vás, hujere? Ne, o tom já nic nevím. To jsem přines já, to je sběr. Cože to je? Starý papír, je to 15 kilo. Aha. No, víte, my jsme ani nějak nepočítali, že byste se i vy zapojili, ovšem proč ne? Když do toho máte chuť, tak... Ale v tom případě by bylo potřeba zvolit sběrového referenta. Prosím, já bych se toho ujal. Založil bych si na to zvláštní sešit. Vidíš? A táta se nepřihlásí a nepřihlásí. Hele, už se hlásí. Koukni, jak dlouho mluví. Hele, vidíš? A už mu došel dech. Víš, jak si drhne nos? Tohle dělá vždycky, když je v koncích. Básník chce vyjádřit, jak je člověk proti hvězdám maličký a přirovnává se k hrdobci. To je takové neobvyklé slovo, víte? No a co to je? Hrdobec je vlastně brouk, honivál, který si válí svoji kuličku mezi hroudama. Tak předně neříkáme hrdobec, ale hrdobce. A potom ten váš výklad tohoto slova jest velice svérázný. Je ještě někdo téhož názoru? Mimo Marečka a Ustolesa. Tak vidíš, Ustoles, nám se nevěří. No, je snad někdo téhož názoru. No, no, dobře, ovšem, tak tomu není. Ví snad někdo pravý význam slova hrdobce? Plha se hlásí. No, mlho. Prosím, mám dotaz. Prosím, já jsem tady v té básni narazil na takové slovo, kterému nerozumím. Které slovo? To slovo hrdobec. To jsem ještě nikdy neslyšel. Ale o tom zde už dobrou čtvrthodinu hovoříme mlho. Mají tam nějak veselo. Pojď. Už musíme domů. Hele, Hrbolek vytahuje notes. A je. Už ho slyším. Tak co s vámi, chlapčem? Nepotěšil jste mě? Ani já vás nepotěším. Tak co s vámi, chlapče? No nepotěšil jste mě. A ani já vás nepotěším. 4. Dobrou noc, Kroupo. Pane Kroupo. Prosím. Ti nám toho zase naložili. Bože, takový vlahý večer. To by stálo skoro za procházku. No jo, to běžte. Já půjdu domů, odevřu si okno a pivo. Dobrou noc. Jiří! Copak? Já se vám musím s něčím svěřit. S čím to?
Já vím, že Hrdavec není hovnivá. Já jsem to řekla, že mi vás bylo líto. Vy jste tam s ním stál tak sám. S kým? S tím svým broukem. Ale to není můj brouk. To mi poradil Horát, ten blbec. A nikdo se vás nezastal? Nebyl tam nikdo, o koho byste se mohl opřít, tak jsem vám prostě přispěchala na pomoc. Podívejte, paní Týfová, vy jste velice sympatická dáma a mě těší váš zájem o mě, ale nezdá se vám, že nám už dávno není 20. Vy myslíte, že jsme tak staří? No to ne, ale dříve narození. Dobrou noc. Ohníval! No, ty! Tak ti pěkně děkuju za pomoc. Ani nevíš, jaký jsem měl úspěch s těma tvýma vědomostma. Ale Jirko, já jsem skutečně myslel, že je to brouk, no. A kdyby tě zase něco napadlo, nezapomeň mi to říct. Já se s tím zase ve škole pochlubím. Tak jsme vám to stáhli ze všech kanceláří. Je toho 40 kilo. To je správné. To noste. Sběrový referent vítězné třídy bude na konci roku odměněn. Minulou hodinu jsme prováděli indikaci kovových prvků v roztocích. Dávejte pozor, prosím. Tak. A nyní se přesvědčíme, zda je přítomen sodík. Dávejte pozor, kapalina se barví. Klid, nerušit. A připravíme si další roztok. Tak. Opatrně, tak. Klid, nerušit. Jak se jmenuješ? Matula. A co neseš? Nevím. A nyní se přesvědčíme, zda je přítomen draslík. Zaťukej. Klid, nerušit. Chytej. Už se rozpouští. Co je to s vámi dneska? Prosím, soudruhu profesore, je zde cizí žák? Cože? Už jsi tu dlouho? Co říkáš? Už jsi tu dlouho? Ano, prosím. Tak ukáž, co máš. Kdo tě s tím poslal? Soudruh ředitel. A řekl ti výslovně, že mi to máš dát? Máte to napsat na tabuli. Pište si. Čau. Čau. To asi neplatí pro nás, tohleto. Proč ne? Jen si to napiš. Napište si to. No Kroupo, to přece nemůžu myslet vážně. Já mám rodiče až v Kojčicích, to je až u Pelhřimova. Taková dálka. A teď ta dráha taky není zadarmo. Vždyť je to přece úplně logické. Co? Naše rodiny by měly být informovány o tom, jak kdo studuje. Posaďte se. Plha se hlásí. Prosím, mám dotaz. Ta zpráva na tabuli o rodičovském sdružení platí i pro nás?
Sdělení ředitele školy jsou vždy platná. No ne, no to přece. Zapomeň, že v 50 se už člověk těžko učí. Už mu to do té hlavy tak neleze. To já bych mu nezazlíval, že mu to jde pomalejc. Ty máš starosti, viď? Je na něm štve něco jiného. Víš, já si slibuju, že až já budu mít děti... Až my budeme mít děti. Až my budeme mít děti, tak že já se nikdy nebudu stydět... Hele, chtěl bys mít dvojčata? Počkej. Zkrátka, že až my budeme mít děti, že já se nikdy nebudu stydět přijít a říct... Hele, Pepiku... Ne, Pepika, ne, Jirko. Tak, hele, Teofile, nejdou mi rovnice o dvou neznámých. Vysvětli mi to. No? A on mě to vysvětlí. Jestli bude Teofil po mně, tak ti to teda nevysvětlí. Dvě kružnice v rovině mohou mít společné buď dva body, jeden bod, anebo nemají žádný společný bod. První případ nastane, jestliže součet obou poloměrů je větší než vzdálenost mezi středy a rozdíl poloměrů menší než vzdálenost středů. Druhý případ nastane, jestliže součet poloměrů je právě roven vzdálenosti mezi středy. Třetí Slouchej případ nastane, buď za A. Tedy za A. Je-li součet poloměrů obou kružnic menší než vzdálenost mezi středy obou kružnic a rozdíl poloměrů obou kružnic je jako i předešle rovněž větší než vzdálenost mezi středy obou kružnic. V tom případě jedna kružnice leží uvnitř druhé. Ano, v podstatě to bylo správné, až na jednu malou nepřesnost. Pojďte nám to nakreslit, ať to vidíme názorně. Prosím. Co se stalo, kdo to odešel? Týfové se asi udělalo nevolno. Jděte se prosím vás za ní podívat. Já jdu. Co se ti stalo? Kdo ti to poslal? Krupa. To je ale cynik. Sprosták. Kroupa, půjč mě kružítka. Vidíš, že ho potřebuju. Tu máš, obtáhni si 5 korun. Co pak nemáš svoje? Proč si nekoupíš svoje? Vítám vás. Jistě jste si přišli prohlédnout náš závod, že? Tak co by vás tak nejvíc mohlo zajímat? Tak já to tady vedu. V podstatě. Respektive, již brzo, mě jmenuje Hujer. Hujer. No, tak tady za mnou vidíte, to je stará hala a tam stavíme již novou, plně automatizovanou a to bude chlouba našeho závodu. Vy jste s našimi stroji přišli na polích jistě do styku, ani jste tušili, že šroubek po šroubku, pravda po matičce, se rodí zde. A tamhle to už je zárodek toho nového. Vyptával se na tebe, co tady děláš, jaký máš funkce? Jakže se jmenuje? Týfa, inženýr Týfa. Týfu neznám. Štýfovou chodím do školy, jo? Ale Týfu neznám. Tak vás srdečně, přátelé, vítám u nás v závodě. Vinác Danit Drač Prietan Inuzina Nástra. Tohle je náš soudruh náměstek Kalivoda. Dinsul, jste tovarašul direktora Džungt Kalivoda. Já se jmenuji Kroupa a jsem tady mistrem. Jeho jméno je Kroupa či Sintajíč majstru. Hujer, jděte si po svých. Hujer, metelesku blesku. Ahoj, tati. Hazar. Co je ti? Neudělal jsi něco mamince? Já? Ne. Proč? Je nějaká divná. Nemluví, vždycky přijde.
leští zrcadla zase zmizí. Třeba chce, aby byli čistý. Ale prosím tě, už se lesknou jako psi. Neříkala něco ráno? Nic zvláštního, akorát... Volal nějaký inženýr Týfa. A když to položila, tak byla nějak zaražená. Člověče, tohle se mi nějak... nějak nelíbí. To není samo... Ježiši Kriste. Sebou. A ptal se si, co se jí stalo? Ale ptal, vždycky řekne to samý. Nic. Maminko, proč pak stále leštíš ta zrcadla? Aby ses dobře viděl, jaký jseš mladík. Ach jo. Abychom se i ve třídě dospělých lidí zabývali takovými problémy. Pokud jde o mne, soudruhu řediteli, tak já bych to hodil do koše, ale manžel paní Týfové trvá na tom, aby se to projednalo, aby se ten Kroupa omluvil. Ahoj, Kroupo. Tebe taky pozvali. Někam, já jdu do Latiny. Kam tě pozvali? Do řediteli. A co chtěj? Ale patrně kvůli těm třem pětkám z matematiky. Bude mi tak mě naznačeno, abych vypadl. Já Hrblkovi taky řeknu, že ta Latina pro mě laudo, laudáre. Co s tím? Ve šroubárně. Já si jenom nedovedu představit, jak to s ním budeme projednávat. Dále. Dobrý den. Já jsem Kroupa. Říkali mi, abych se dostavil. Posaďte se, soudruhu Kroupo. Děkuji. Podívejte, já nevím, jestli víte, proč jsme vás pozvali. No tak, tuším. Takže se nám bude líp hovořit. Já... si rozhodně nemyslím, že jste tím zamýšlel něco... Ne, já jsem vůbec nic nezamýšlel, já jsem byl k tomu přemluven. Kdo vás přemluvil? Hora, Outratová, Rousek. Pište si ta jména. Ty nemůžete znát, ty jsou od nás dílny. A taky bych nerad, aby z toho měli nějaký opletačky. Oni to v podstatě mysleli dobře. No, já si taky myslím, že šlo patrně spíš o nedorozumění, než o zlý úmysl. No. Já jsem jim to říkal hned, že to nemá žádnou cenu a jsem taky ochoten to okamžitě zanechat. To my považujeme za samozřejmost, že už to víckrát neuděláte. Ale bude asi nutné, abyste se omluvil. Stačí, když tiše odejdu, ne, jaké pak omlouvání. Ovšem, jestli jsem se dotkl vás tím, že jsem sem chodil, tak se hluboce omlouvám. Počkejte. Soudruhu Kroupo, my si nerozumíme. Přece nikdo po vás nechce, abyste opouštěl školu. Ale soudružka to jasně naznačovala. Jde jenom o to, abyste tu záležitost s tím saníčkem paní Týfové nějak taktně urovnal, no. Ano, přesně tak. My jsme asi tak stejně staří. Viď, není to v našem věku trochu klukovina? Vždyť ten soudruh manžel, ten Týfa, vždyť on to právem považuje za urážku. Nejdřív té soudružce řekneš do očí, že je stará, a pak jí napíšeš, sejdeme se na hřbitově. Je to cynické. Podívejte. Blíží se Mezinárodní den žen. To jste jí dal pěkný dárek. Tak tenhle papírek vidím poprvé v životě. To si nemůžete říct? To si musíte dopisovat? Na hřbitově! Taková ostuda. Teď abych lítal a vysvětloval. Tak abych neměl svých starostí dost. Tati, prosím tě, nekřič. Dobrý den. Nazdar. Táhli mě k řediteli do kabinetu. Vyšetřovali jako nějakýho uličníka. Počkej, tady to někde je. Hele, 84. Zazvoň.
co je, drahoušku? Co pak nevidíš, že beru saunu? Já se učím. No, vidíš? Šťastný domov. A ty jim ho málem rozdupeš. Ježišmarja. On je nahej, ta Týfová. Hledáte někoho? Já jsem Kroupa. Spolužák vaší manželky. A tady můj syn vám přišel něco vysvětlit. Aha. No prosím, samozřejmě. Já vám přece otevřu, že? Pojďte dál. Není třeba, vyřídíme to velice rychle. Snad by bylo vhodnější, jestli tomu dobře rozumím, pokud jde o tu omluvu, kdyby ji slyšela i moje žena. Tady nejde o omluvu, ale o jakési vysvětlení. Jak se jmenuješ? Jiří Kroupa. Všimněte si, prosím, má stejný monogram jako já, J.K. Komu si psal to psaníčko? Spolužačce. Jak se jmenuje? Eva Tumová. Všimněte si, prosím, Eva T. Co jsi psal v tom saničku? Sejdeme se na hřbitově. Myslel jsi tím snad, že spolužačka je stará na umření? Ne. Co jsi tím myslel? No, že aby přišla na hřbitov, no. My se tam scházíme. Všimněte si, prosím, že můj syn se schází se spolužačkou mezi hroby. Takže, jestli tomu dobře rozumím, ano, rozumíte tomu velice dobře. To psaníčko jsem nepsal já a nebylo určeno vaší paní, kterou tímto srdečně pozdravuji. Těšilo mě. Moje úcta. Pojď. Týfa to přijal důstojně, jako Cicero, skoro úplně nahej. Jirka mu všechno vysvětlil, takže teď je všechno v naprostém pořádku. Poslouchej, teď mě napadá, ty máš holku. Mám, no. A kolik je ti let? Ty kluku, já v tvých letech... Ale, tatínku. Jsem ještě nedomluvil, no co? Já v tvých letech jsem měl taky samozřejmě holku. Už abych šel. No jo, máme nejvyšší čas. Mami, hodí se ten hnědej svetr? Ano. A vy taky někam jdete. Jdeme na rodičovské sdružení. Stačí snad, že tam půjdu já, ne? Ale my se jdeme zeptat na tebe, tatínku. Já jsem mluvila s paní Tučkovou a s paní Šlajsovou, všichni jdou. Prosím tě, to je úplně zbytečný, když ti stejně všechno říkám, ne? Ale to my půjdeme rádi. Ještě by o nás ve škole řekli, že o tebe nemáme zájem. Co tam nechceš? Jdi ty, tě tam nepustěj. Podívej, tady. Sdružení rodičů a přátel školy. Chceš ty nějaký rodič? Já jsem přítel školy. Takže ona ten příklad řeší dobře, ale té rychlosti udělá často banální chybu. Jinak ty známky jsou velice slušné, tady aritmetika. 2, 1, -1, 3 ovšem, to je, jak jsem říkal. Teď Kroupa Jiří, kdybyste byl tak laskav, pane profesore. Teď se mi to všem zavřelo. Kroupa matematiku ovládá, tam je to naprosto v pořádku. Tady ho mám. Ovšem, v poslední době, jak vidím, to jsem si ani nevšel. Prověrka 5, ústně 5, 4 minus, zase 5. To budou nejspíš moje známky, pane profesore. Ano. Ano, co? Špatně nalistoval. To se jedná úplně jiného žáka z jiné třídy. Ano, tak tady ho mám, vidíte, jak říkám, 2, 1, 1, 1, se si nemůžete být spokojen. Já vím, se synem, jo? Kolego, prosím tě, na okamžik. Promiňte. Tak vy jste je svolal? Koho? No ty rodinné příslušníky. Myslíte tady ty? A ne, ty ne, já myslím ty babičky, děti. Ty švagry z té večerní školy. A to nic nevím. A vy jste si nevšiml, co toho tam na chodbě bylo?
Poslal jsem je do kreslírny, teď tam sedí a čekají. Prosím vás, soudruzi, tak on to nesvolal. Co s tím budeme dělat? Já myslím, že Janda jako třídní by si to měl vyřídit sám. No, ale já tady ještě nejsem hotov. Ne, to nevadí, prosím, tak to urychleně dokončete, prosím. Ano, dobře. Urychleně dokončete to a já je tam zatím uklidním. Ale vidíte, já jsem to, prosím, a vy soudruzi to ve svých třídách taky zkraťte a rychle tam přijďte, to víte, informace o prospěchu a tak dále. Já ale ne, prosím, pane kolego, prosím vás, urychleně, dobře. Urychleně, prosím, ano. Prosím vás. Vážení přátelé, já jako ředitel školy bych chtěl vyjádřit naše uspokojení z toho, že jste se tu sešli v tak hojném počtu. Věřte, nečekali jsme to. I když jsme předpokládali, když jsme tuto akci připravovali, že nezůstane bez odezvy. Víte, spolupráce rodiny a školy je velice důležitá. Nejde samozřejmě jen o ty základní výchovné momenty, o formování osobnosti, že? Ale jde i o takové zdánlivě nevýznamné, ale přesto podstatné maličkosti. Podívejte, oni nám často chodí do školy špinaví. Já jsem instruoval soudruha školníka, aby takové ty vyhlášené špindíry, promiňte, že to tak řeknu, chytil pěkně za ucho a vrátil je domů. Tak samozřejmě týká se to zvláště mladších žáků. Tak to by, myslím, tak na úvod. A už tady máme soudruha třídního, takže on už si to teď bude řídit sám a poví vám takové ty konkrétnější věci. Prosím. Kterou třídu hledáte? Dobrý večer. Dostal jsem písmo od synovca, že je tady jakási schůza. A jak se jmenuje váš synovec? Hujer. On tady naštěvuje to večerní školu. Aha, tak to je tady za rohem, v kreslírně. Já děkuji vám, jste moc hodný. Prosím, prosím vás, do který třídy chodí Hujer? Po schodech nahoru a doprava, je to kreslírna. Děkuji. Co tady děláte? My jsme od Strýca Hojerovic. To my si jdeme zeptat. Opatrovíš, kreslírna. Prosím vás. Hujer, opatrovíš, kreslírna. No, to víte, tam já slevit nemůžu. Na škole tohohle typu jsou technické předměty nejdůležitější. A vy? Hujer, Robert. Aha. Starší bráta Viktora, Hujera. Ano, ano. Hujer, no tak to je stěžádostivý žák. On sice někdy taková ta samostatná orientace v problémech je slabší, ale tou snaživostí nesmírnou. On si ty známky zajistí, takže postoupí. Co říkal? Že postoupí. Vy? Já jsem Zelenková, Hujerová sestra. A, no tak jste slyšela. Vy? Já jsem Hujerová. Manželka? Ne, manželka jsem já. Já jsem švagrová. Aha. Vy? Já jsem bratrnec. A vy, prosím? Hujerová, manželka. Ale manželka... Já jsem z prvního manželství. Aha, tak prosím vás, aby se dostala na všechny. Kam až sahají Hujerovi? Hujer! Struhuje tady Hujer! Hej, Máňa! Máňa, co slaví? Masko! Klid, prosím! Sedni. Vy jste? Skojčic u Pejřimova. A na koho se jdete zeptat? Na syna. Plha, pane učiteli. Tak to je dvojka. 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 Tak jdem. Pánem Bohem. Bohem. Ahoj. Co je k večeři? Tak pojď. Tak jsem se na tebe ptal. Tu matematiku máš docela slušnou. A vůbec celý prospěch jde. Jenom tu trojku z toho dějepisu, to si budeš muset opravit. Tak co, polívka bude? Jo, jo. No počkej, tati.
My jsme se zase byli zeptat na tebe. Co? Kvůli tomu snad nebudeme jíst? To tě nezajímá, jak to probíhalo? Ale jo, účast byla hojná, viď? Hojná. Jenom od Hujera tam bylo 14 lidí. Ne, počkej, teď vážně. V té matice to máš hrozný. Co já vím, to mi neříká žádnou novinu. To jste se mohli klidně zeptat mě a nemuseli jste chodit do školy. No já ti nechci nic vyčítat, ale... To by tak scházelo, co? Ty bys mi tak asi mohl vyčítat, co? Nech Jirku mluvit, prosím tě. No ať mluvíš, pokud mě někdo brání, mluv, prosím tě, ať maminka nešílí. Ale... Pojď, budeme se učit spolu. No, každý fajn. Večer, dvě hodinky. Nebo tři, co? Jde přece jenom o tu matiku. Táto, rozmysli si to. Ten kluk to s tebou myslí dobře. No, jsi hodnej synáčku, ale s tímhletím se musím vypořádat sám, víš? Zbytečně bychom se hádali a já bych byl nervózní. A potom ty máš svých starostí dost. Hlavně si dodělej ten dějepis, to je taky důležitá věc. Protože když nezná někdo dějepis, to je horší, než kdyby neznal přírodopis. Ty seš ale paličák, ani bych ti tu polívku neměla dávat. No prosím, když já můžu chodit po hospodách. Na tu polivku ještě mám. Hujere, minutu před zvoněním máš upozornit Jandu, že má jít do hodiny. Oni mu asi nejdou hodinky, nebo co? Já? Proč zrovna já? Janda říkal, že ty jsi nejspolehlivější ze třídy. To jistě. Ale to už abych pomalu. To jo. Abych nezmeškal. Máš co dělat. 2:30. No, už radši běž. Dále. Dále. Soudru, profesore. Za minutu bude zvonit. No a co? Že už začne hodina. Ano. Ano. Už je čas, musíme jít. Poslyšte, Hujere. Já rozhodně nemohu říci, že by vám chyběla snaživost. Ale teď se mi zdá, že to hraničí, promiňte mi ten výraz, skoro až drzostí. Že by mi šli napřed? Ráno jsem si je řídil podle rozhlasu. Už jde! Hujer, jak to, že nemáte připraveny pomůcky? Jak jsem šel pro vás, tak mi jaksi nezbyl čas. Promiňte, prosím, já jinak vždycky... Příště se starejte především o sebe. Já už si svoje povinnosti ohlídám sám. Sednout. Děkuji, mám svoje. Tabuli, prosím, kroupu. Máte úhel beta? No to nemám. Máte úhel beta, stranu A a B. Sestrojte trojúhelník. Strana A. A teď narysujeme na stranu... Stranu B. Strana B. Jak můžete vědět, že strana B vede právě takhle? Úhel gamma není přece dán. Plhá, se hlásí. Mám dotaz. Jak on může vědět, že strana B půjde zrovna takhle? Prosím tě, sedni si. Soudru, kroupu, to jsou základní věci. To musíte bezpodmínečně znát. Mimochodem, abych nezapomněl. Včera se na poradě dohodlo, že ti žáci, kteří cítí, že je studium nad jejich síly, tím samozřejmě nemyslím přímo vás, mají možnost pololetí na vlastní žádost opustit školu, aby se tak vyhnuli nepříjemnému faktu propadnutí. Co děláš?
Hermin. Nechci proti nic. Ne. Jo, to jsem to chtěl. Poslouchej, to se nedá říct jen tak do větru. 2 hodiny do učování. To se musí stanovit přesný řád, od kdy do kdy, jinak to nemá cenu. Já jsem si myslel, co by si říkal takový 8 až 10 hodině večerní. Vyhoval by ti to? Co? Jestli ne, tak to řekni. Vy nekouříte? Ne. Já když kouřím, tak zvracím. Ty hujere, šlajzví v lokomotivě. Prosím tě, ty mě nic neříkej v lokomotivě. To je zase nějaká léčka. Ne, vážně, šlajzv objevil lokomotivu, starou. A tak kdyby se dala do sběru? Podívej se, já už jsem ty vaše nápady prohlédl. Vy jste jako malé děti. Neblbni člověče, to je 20 tun železa. Jsme okamžitě první v republice ve sběru. No, taky přivezte. Já ji zvážím a zapíšu. Nechceš? Dobře. Mohl si vyhrát jízdní kolo. Kolo? Vstavej, Kloupo. Posaďte se. Vstaň. Přejete si? Já nic. Promiňte, co je? Ty jsi flamoval, viď? Jo, učím se synem dlouho do noci a vstávám v 5. Jo. Prosím. Já. Klid, nerušit. Já jsem si dovolil, jestli se neurazíte. O, děkuji vám, hujere. Děkuji. A nyní se přesvědčíme, zda je přítomen hliník. Hliník se odstěhoval do Humpolce. Čemu se rovná logaritmus součinu? Logaritmus součinu se rovná součtu logaritmu jednotlivých činitelů. Ale tati, činitelů, je to součin. Když jsem řík činitelů, jak jsem zjív, tak to sdělal jako členů. No zkus zjívnout a říct činitelů, no. Tati, nepodváděj. Při té písemce budeš odcházaný sám na sebe. Já nepodvádím. Tak poslouchej. Co jsem řekl? Činitel nebo člen? Člen. No vidíš, jsi jedle jak ta jedle. Pač já jsem řekl náhodou Číňan. Tak co? Jak ti dopadla ta písemná práce? No, vypočítal jsem všechno. Jirka říkal, že jsem postupoval správně. Jestli tam není nějaká jiná bota, tak by to mělo být. No je navy. To byla těžká písemná práce, těžká. Já jsem s ní měl co dělat. Písemná práce nedopadla nejlíp. Řada dobrých žáků zklamala. Svátek. 3. Tuček, Šlajs. 4. Stejné chyby, stejné známky. Naproti tomu někteří vyloženě slabí žáci. Kroupa. Vezměte si logaritmické tabulky a pojďte sem. Logaritmujte. A rovná se? Prosím, aby mi Plha podal brýle. A rovná se 3457 krát 40866 lomeno 7222. Prosím vás, pušte mě do tabulky. Ty podáváš péro, já podávám tabulky. V pořádku. Takže to skutečně ovládáte. No a jestli pak víte, co jste dostal z písemné práce?
Já se neodvažuji hádat. Jedničku. My se teď učíme se synem. Správně, tak ho pozdravujte. Děkuji. Podívej. No, řeknu ti. To je dobrý. Není to špatný. Ovšem dějepis trojka, to je ostuda. Podívej se, co já mám z dějepisu. Vy dějepis nemáte, tati. Ne, ale to je škoda. Váč to bych zasvítil, pánečku. Upálení Jana Husa, 1415. Ježišmarja, ty máš schování velmi dobrou. Není to dvojka? Ty máš schování taky velmi dobré. Tak to bude jednička, to je v pořádku. No, tati, až na tu čtyřku z matiky, ale to mi do konce roku zvednem. Není to tak špatný vysvědčení. Když pomyslím, že ještě k tomu chodíš do práce, zasloužíš pochvalu. Mámo, slyšela jsi? Nalej polévku. Myslím, že si oba plně zasloužíme. Řekl jsem plně, maminko. Plně. Tak co, Jirko? Už jsi se tam zabydlel? Radši se tady moc nezabydluju, až jak dopadne maturita. Ale dobře dopadne. Nejhorší je vždycky ten rozjezd. AC na 004. Pětku zmírnit. Dva rohlíky a mlíko. Dva rohlíky a mlíko, Zuzanko. Jaký? Plnotučný? Obyčejný. Jo. A hele, závodní rada. Svařujte. Vaříme. Nahoru. Co je to? Jsem si dovolil pár švestiček ze své zahrádky, jestli se neurazíte, pane vedoucí.